Někteří místní začali přezdívat budovu v čele náměstí Osvobození jako krematorium, ale fasáda je v barvách města Kuřimi bílá a černá, za kterou se skrývá rekonstruovaný kulturní dům. K jehož slavnostnímu otevření došlo v pátek 13. září. Průchodem vchodových dveří následovala pro všechny příchozí prohlídka vnitřních prostor. Program uváděl pedagog zdejší základní umělecké školy Jan Čechovský. Sál byl zcela zaplněn a před ním účinkovali jako první soubory základní umělecké školy v Kuřimi. Vás přivítal na slavnostním otevřením kulturního domu po rekonstrukci. Před vstupem do kulturního domu jste si mohli poslechnout cymbálovou muziku Čemtékom a zde na podiu vás dneska čeká velice bohatý program doprovodný. Doufáme, že se budete dobře bavit, stejně jako my s vámi. A mě jenom dovolte, abych vám řekl, že v těchto prostorách je skoro neomezený pohyb, takže určitě dívejte se na všechny místnosti, které máte k dispozici. V průběhu večera si můžete prohlédnout celý kulturní dům. K dispozici je vám přízemí, kinosál, mateřské a rodinné centrum, kuřimata a salonek a kavárna. V patře potom restaurace, zde velký sál a opatro výši galerie. K velkému sálu a obřadní a konferenční síni se zázemím, to znamená, kdo se hodlá ženit nebo vdávat, můžete využít těchto prostor krásných. Přátelé, teď vás tady hlavně čeká slavnostní přestřižení pásky, takže příjemný večer. Starostu Kuřimi Draga Sokolovského, ředitelku Společenského a kulturního centra Kuřim Kateřinu Rovnou. Dobrý den. Dobrý den. A pány místostarosty Petr Ondrášek a Jan Vlček. Tak a na vás je teda ten krásný úkol to tady začít. Já děkuji. Myslím si, že není čas na zbytečná dlouhá slova a projevy. To, co se nám podařilo, můžete vidět, můžete zhodnotit, takže je to na vás. Nebudu vám říkat, co si máte myslet. Trvalo to dlouho, občas to drhlo, ale podařilo se. A jediné, co bych chtěl říct, je, že dnes otvíráme rekonstruovaný prostor, budovu, ale to je jenom ta skořápka. A ten ohřech vevnitř, to už bude na našem společenském a kulturním centru. Jehož ředitelku, paní Rovnou, vám představuji, protože tam nepůsobí dlouho v této funkci. A je to už na ní, aby ten barák, jak se říká, naplnila obsahem, abyste sem chodili rádi, zaspívat si, podívat se na divadlo, na obědy, do kina, prostě za kulturou a společenským životem. Tak ať se tomuhle baráku daří a ať jsme tady všichni spokojení. Děkuji. Děkujeme. A dovolte mi, abych pozval ještě kluky šikovný ze základní umělecké školy Kuřim, aby nám odstartovali krásnou fanfárou slavnostní přestřižení pásky.
To chce velký potlesk. Krásné slovo, za krásné odstartování tohoto kulturního domu. Myslím si, že se zde bude konat spoustu zajímavých akcí, na kterých se ještě určitě uvidíme. Po skončení slavnostního koncertu základní umělecké školy program pokračoval. Bohužel již před téměř prázdným hledištěm. Pro slavnostní zahájení připravujeme samostatný pořad.